Vario, jsem se dostal do nějakých kanálů, co jsme dělali sram, jak jsem se dostal, je to vůbec sem? Pane bože, kde jsem z toho byl? Teď je pak nějaké laboratoře nebo tak něco, úplně to je šílené. A to tam sebe. Tyjo, prud, mám tady lighter, že zapalovač. Ale tam můžu krásně podpálit, všechno paráda. Ho, mám dokonce u sebe i hlínu, tak to je úplně luxusní. Teď to se takhle nechám, to je dokonce nějaké jídlo, poprofíše. Aha, já jsem vlastně chytal ryby a možná jsem se něčeho chytl, což mě teda dostalo do řeky a spáchl mi to kanálem až sem do tohoto divného objektu, tyjo, co se tu nachází. To je to nějaké záhadné místo, já vůbec nevím, co tady můžu očekávat. Je to nějaká laboratoř nebo tak něco? Že to je taková laboratoř nebo úplně takové? Level 1 card required? Počkej, nemám tu kartu, že? Tak to nevadí, no, to nevadí. A teď mě nějaká zajímá, kudy se jaká můžu dostat vlastně. Nebo kam tady vede, to je nějaká křesilka. A co to tady je? Nebo tady, nebo jsem sám blázinci, nebo co se děje? Počkejte, tu je text to display. Aha, zajímavé věci teda. Já už začukám různé kódy a podobně. Ale ty docela se bojím, kde to sakra jsem? Jako, je to takové zvláštní, strašně se otvírají prostě ty dveře různě a podobně. Jako, to je docela dost děsivé. To ty dveře nějak blbnou. A co je tady v těchto místnostech? Tohle nějaký... Creeper! Ne, Creeper je blbej. Pane bože, ty tu nemají Creeper, chápete to? Ne, vážně ty vado, mě by zajímalo, kde jsem se to sakra objevil dneska. Jako, co to je? Proč otevřít třeba scrap of paper? To jsou nějaké dveře, nebo co? Co se to děje? Já se tam chci dostat, proč to nemůžu dostat? Co tam je něco ukrytého? Proč to nemůžu otevřít normálně? A ty vado, dá se to nějak rozbít? Asi ne, že? To je zajímavé tady tohle. Mě by fakt ale zajímalo, kde se to sakra objevilo? Proč jsem to nějaký laboratoř, nebo jsem se už zbláznil? Kdyby bylo psychiatrické léčebně, sektor 5, co to má znamenat? Tady jsou nějaké dveře, tu jsou nějaké dveře, a tu nějak moc světla. Co to znamená? SCP-109? Tyvo, co to tady je takové světelné úplně? Tak to nevím normálně. Já bych se musel proč tam tolik světla. Nějaké radioaktivní tady, to nejde ani otevřít. Tady to taky nejde otevřít. Ach jo. Potřeba se lepší kartu, nebo tak něco úplně. Já fakt ale nerozumím tomu, kde jsem se to objevil normálně. Já jsem slyšel si nějaký příběh o nějakých SCP experimentech, ale jako nechápu to do teďka, co to vůbec má znamenat, jako. No jako ještě bych to chápal, že když jsem nubnul, ale tak jako 1437. Co to sakra? A, já jsem v výtahu? Haló? Tak počkejte, já jsem se vyvezl výtahem někam ven. Aha, takže já tady mám už utéct úplně na duše. Ale mě by zajímalo, co to tady je, když jsem se tu dostal. Takže tu je ten výtah, jak se dostat ven. OK, aspoň známe cestu ven. To je docela dobré vědět. Takže jsme se výtahem dostali teda do podzemí. Potom k nám se teda tady ty buknuté dveře. A musím prozkoumat, co tady vůbec se tohle děje, protože na to, jaký jsem noob, mi to nedá, jen tak, moment, tady potřebuji paper book, a to nemůžu vzít, můžu, to je celý problém. Že by to nešlo, teď to půjde otevřít, ne, ještě ne. To jsou věci normálně, chápete to? Inceratu, nějaké počítače, já se taky nedostanu, dobrá, tady, tak půjdeme stranou, kudy se tady dostaneme, můžeme. A musíme zjistit, co se tady vůbec děje, protože mi zajímalo, jestli třeba někdo tady ukrytou hlinu, tak já chci mít taky tu hlinu. Prostě já nechápu, teď tohle nějaké tady zářící. Tady se dostanu. Proč je takové zářící, co se tu děje? Já to tomu nerozumím, to je nějaké. Jako co to je? Proč je takové světlo? Jako chápete to? Já jsem se to sakra objevil dneska. Já se docela bojím, normálně bojím se, že tady dělají nějaké experimenty na lidech nebo něco takového. No, to se nikde nedostanu, tak kudy se dostanu někam? To je děsivé, aspoň, že tady někdo bude. Třeba nějaký profesor šílený, nebo... No, tak tam radši nejdu, tam je to nějaké to. No a moment, tady jsou teda ty dveře. Já se fakt bojím, že jednou otevřu ty dveře a tady bude nějaká příšera. Ach jo, já jsem to ani neměl vlozit, co měl jít ven a těžit do hlinu, udělal bych líp. Normálně, udělal bych fakt líp. Ale to vypadá nějak jinak než všude jinde. Tady to vypadá jako... Nějak zvláštně docela. To je nějaká pec, nebo co? Jako chápujete to, jde to sem? Oni tu asi vypalou hlinu nebo něco, ne? Počkejte, já se tady opět se hodím hlinu krásně. Na. A vařeju si na 300 stupňů. Tu. Tak, zapalíme se tady hezky na zemi. Tady si můžeme dát taky vypékat tu hlinu úplně krásně. Tak, tahle už je vypečená, že? To je tak docela dobrá místnost. Cože? Tohle mi to nechce vrátit? Tak počkej, to hodím sem. Ale mi to nějak musí vrátit tu hlinu, ne? Ten stroj je nějaký bugnutý, já se budu stěžovat normálně. I když vlastně nemůžu, já jsem si to neměl jak dostat. Ach jo, zařál mi hlína bezdůvodně.
Já ty PC nechám otevřené, vůbec nevím, co to je. To vypadá jak nějaké... Fakt to vypadá jak nějaká divná alchemistická laboratoř, ale... Jako, co se tu děje jako vůbec, nebo co to má být? To je úplně nějaké creepy a děsivé. Hele, tady jsou nějaké věci. A nebo jsem tu už náhodou jednou? Texture display. To jsou věci. Já jsem se lekl, to je ta židla, no se tam zavřelo. Normálně, už jsem se začínám bát, že jsem to sakra objevil. A že jsem měl dnečně kam na Ježíma, já jsem tady rozbil tady ty dveře, tak já je otevřu. A tu čestka. 987. Jaké to může mít heslo? Taková základně. Raz, tři, jedna, tři, dva. Ne. Jedna, dva, tři. Jo? Level 5 keycard. Tak to jo. Moment, tak teďka se dostaneme někam jinam, že? S tou kartičkou. Tyjo, zůstali jsme level 5 keycard. Tak moment. Co to znamená? Co se tu udělal? A dá se jí kartičko otevřít tady tohle? A co jsem udělal, když jsem tady zmáčkl tu kartu? Asi nic. Musíme se na ně podívat někam jinam, protože... Tady to je moje otvírání dveří, tady se nic neděje. Ale ty doufám, že to nic nepodrbu, nebo to by bylo v pitli úplně. To je tež nějaký moment. Tak, kartičku se to otvírá. Aha, takže se dostaneme konečně dolů tady do té jídelny, už to nějak chápu. Víte co, tak já budu všechny dveře klikat na tu kartičku asi. To je nějaká lednička, prázdná lednička, no to jsou chudáci. Tak, to jsou nějaké dveře. Sektor D, co to znamená, sektor D? Jo, to je jakože oddělení sektoru, aha, počkejte, nezavírejte se dveře. Tak pojďme se třeba tady do sektoru D, co se to vůbec děje. Musíme objevit tady to tajemství, kde jsme si to objevili, protože já jsem fakt tam ryby a najednou jsem na nějakém sektor K. Moment, tak to pojedu někam úplně do háje, jo? Tak fajn. Nebo dá se to vůbec jet? Tady asi ne. Hej, mě já se fakt docela bojím, že jsem tak divně jako prostě sám, to je takové creepy úplně. Takže se to potřebuji dostat, nebo nějakým způsobem. Nevím, jako, že by jsem tam vlastně neměl chodit, nebo tak nějak. Začínám to čím dál víc litovat, že jsem si to objevil, protože jako co tohle má vůbec znamenat, jako nebo tak, jako co to je, co to sakra za místnosti, nebo co se tu sakra jako nalézá, nebo jako takhle, jako mám z toho docela strach, protože tady tohle prostě jedna místnost za druhou a miliony věcí a mě to docela znervozňuje. Tady má nějaké pouštny, experimenty, nebo co, počítač, texture display, no to je dobré, já radši to nebudu ani vrtat, protože jako já se docela dost jako, ne že bych byl takový strašpitlík, ale sakra maria, co to má znamenat sektor E? Počkejte, tady jsou nějaké jiné dveře. Co to má znamenat, že tu jsou takovéhle dveře? On mě jde otevřít nebo co? Dobrá tedy, tak tady nebudem chodit vůbec ani radši. Sektor E. Moment, sektor E, sektor E. Co tady může být v takovém sektoru E? Tu je... Pane bože, co? Já jsem nějaký prostě úplně zhulený nebo co, jako co se tu děje, to jsou prostě anxiety, co to znamená, já prostě mám úplně rozmazané vidění, co to má znamenat, tak já jdu radši dál, jako chápete to, co se tu tady děje, já teď nevím, jestli to je sen nebo jestli se to fakt děje, protože tohle úplně děsivé kráva, ty vado, my jsme čím dál níž, my teďka jsme čím dál níž, sakra. Počkejte, tu je nějaké světlo, že bychom se někde objevili. Co to je? Co to jsme? Nějakým střežem objektu úplně. Tak to by mě zajímalo... Kde se to objevíme? Ty vado růžové tady ty stromy? Co to má jako znamenat? Nahoře nějaký šíp? Co to je? Pane bože. SCP-143? Tak tam začíná nebudu vozit, ty vado. Moment, to jsou někde ty chorové dveře, ne? Musíme fakt objevit, co se tady vůbec děje, nebo co se tu... SCP-143. Tu tady tohle nějaký to experimenty s nějakýma monstrama. S těma projektama. Ne. Tak to už asi trochu vím, kde jsem to narazil. A já jsem si myslel, že tohle základná jenom v legendách, že to nebude pravda. Ach jo, tak to je docela v pytli normálně. Jakže jestli tohle je pravda, tak v tom případě asi existuje oblast 51 a i o další oblasti. A nebylo tam v legendách. Tak to jo. Moment, neslyšel jsem tu nějaké divné zvuky? Nechci být zlý, ale tady něco s těma dveřma je. Pane bože, co to je? Halo? Co? Já jsem si říkal, tu jsou nějaké divné zvuky. Tu něco se ukrývá. Co to je? To je nějaká příšera, ne? Pane bože, to jde po mně. Ne, rychle. Nebo nejde? Jo, jde, ty vado, tak rychle co pryč, mám mě mrazí v zádech.
Pane Bože, doufám, že to nemí otevřít dveře, nebo já nevím, já to tady zapálím, zastavím to tady hlínou. Já se tam nechci dostat, nesmím se tam dostat už nikdy. Pane Bože, já to tady zastavím radši hlínou. Ne, tady prostě nějaký, tady nějaká příšera úplná. Už vím, že tam nesmím, že nemám nemám chodit, snad přes tu hlínu neprojde, ty vado. Co je tady, v těchto dveřích, doufám, že to není žádná... Jo, tam je to myslím venek, tady to zase bude ven. Nebo tu jsme přišli, já už vůbec jsem úplně toho, z toho zmatený normálně. A jo, to je šílené, tak kde jsme tady? Ne, to jsme jde jinde. Co to je? Pane Bože. Tady nějaký kaktus, nebo co? Je tam nějaká příšera vevnitř? Já tam jen zase nepůjdu rač. Aha, jo, to jde. Kdyby to byla příšera. Ah, zpěkle! Every brother, it's caught in a crossfire.